Jdou. Záměrně se vyhýbají všem velkým cestám. Čarodějka vede výpravu, aby požádala rody lesních elfů na východ od hor o podporu pro Torina Pavézu. Vezmi jen pár svých lidí a nachystejte jim past za říčkou Bruinen. Výprava je teď malá a zranitelná. Na úpatí mlžných hor se však má setkat s početnými oddíly hraničářů, rohanských jezdců a entů. Pokud selžeš, připojí se k tobě armáda skřetů, divokých lidí a obrů a zničíte je v horách. Dej si pozor. Čarodějka je mocná a nepředvídatelná. Abys uspěl, musíte být rychlí a přesní. Nesklam nás, půl skřete. Chceš svět zachránit, nebo mu vládnout? Hobbit. Středozemě na dosah.